Lodyha. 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 Krokodil. Jo, je to krokodil. Krokodil. Tak bude slyšet to rádio, ne? Budeš dávat, je to úplně, ale budeš to vědět odraz. No a nehybej se, jo? Zase takhle? Ne, to zase nedělej. Jenom jak uvěříš, jako bych to dělal taky. Jak mám potom, víš? Říkám se, jak je chytnu. Jo. Ale... V baráži se bude Dukla Jihlava potkávat i se soupeřem z VSM ligy s Českými Budějovicemi, se kterými v základní části sehrála 4 hodně vyrovná utkání, 4x slavila vítězství. Filip Dundáček si z jednoho zápasu odnesl vyšší trest do konce utkání za rvačku. Filipem, jaká to budou utkání? A už jsme z***li, že jo? Protože jsem začal smát. Pojď se stoupnovat, ty budeš fotku s Pivek. Krokodil Dundy. To je tak krásný úvod. 4 věty jsem řekl úplně úžasně. To se nedalo. Já bych věděl, co tam jde s tím. Boj, neboj se toho. To budeš taky kávo, hele. Už to tady bylo, víš, za mnou. Tak to bude tady. Chci to, no. No dobrý, jsem dobrý, jo. Jdeme pracovat, jdeme pracovat. Asi. Tak. Jo, můžeme? Petře Šidlíku, můžeme? Tak. Klapka. Klapka, buch. Já se ale na někdy klukat. Tady je se takhle na mě pěkně, jako jo. V baráži se bude Dukla Jihlava potkávat s Českými Budějovicemi se soupeřem z VSM ligy, se kterým během základní části sehrála 4. Je! Míra, svoboda. Co říkáš, Judy? Řekni to nahlas. Tak co, Filipe? Jak to bylo v tom Mozartově koule, co to bylo? Pasti, pasti, pasičky. Pane poslanče, řekněte nám, jak se cítíte. Pane obránče, jak se cítíte? Výborně. Můžete mu někdo mikinu čistou, tyjo. Máme, na sobě. Balí to, vy? Já to znám, kámo.